Bože můj, kde pak chybíš mi, prosím tě, přijdem, protože tady jsem, prosím tě, dej mi peníze, protože mám hlad. Chci KFC. A McDonald's. Protože McDonald's je zavřený. Tak jenom KFC je ten otevřený. Konec, děkuju vám. Dej mu pauzu, ne? Ať si napřít zuby. A to jde to slyšet do píčí. Jo, a to je dobrý. Mora lidi s tím morabitost. Po píči mám všem, protože tady jsem. Napiš na tou Lénu, more, no. Na tou Lénu. Len já miluju. To je papír, Ticho, moje. Na tou Lénu chlapec. Tohle miluju, protože mi to dělá díry do hlavy. Čo ty? A protože Já si dám kapucu do těla, vidíš všechno, připadám si, jak kdyby jsem měl šestý smysl. To si zbytečně děláme. Odkaž na tou Lénu, víš co? Co to je tohle? Že jede na lepidlo. Chci být 50 cent. Yeah, yeah. Welcome to the candy shop. Dim, dim. To be 50 cent. Ne. Cancel. Chci být Michael Jackson. Ukaž petána. Au! Hey, do the dance. Do the dance now. Dneska jsem unavený. Chci si říct. More, řekni, že musíš ještě koupit celé lepidlo. Musím si koupit lepidlo, kar se mi utrhla. Moje, to budeme mít hodně views na YouTube. Musím koupit steřinový lepidlo, můj štycl upadl, hodně slabý byl. A teď prostě budu mluvit slovenským o Kajtu a Java, to je cigánský do píčí. To zabíjí. Přestaň namíšat, to jde. Jo. Teď si s tím šejny, ne? Rychlo chleba. Prečo právě chleba? Nejste náhodou upír. A čo jako? Tak si vemte krkovičku klavavu. Ne, chleba. Prečo právě chleba? Na rohu se stala strašná havarka. Půjdem si namačat, je. To bylo zabitý. Hele, historky. Jdeme tam do parku, ne? Jdeme se uklidit bordel, more. Hele, jdeme radši do parku, jinak půjdeme uklízet bordel na zemi. A jdeme pozadu. Replay, tap. Taky orej do pozadu. Co musí namočit ještě, počkejte. A se jdu vyčurat, po čemu namočit. Lil G, man. Úplně snížen.
slintavku měť. Let's go. Ah! Ne, to nic. Kazakhstan is my friend because this beach is over there. Hej, řekni, že ty, víš ty uchyláci kazastický, ty víš jaký kuniši, řekni, vysmrdí. A mě zbijou mi mory. A tady to jsem já, Martin Lakatoš. Joj, Mori, no kam jdeš? Počkej, takhle vypadá. Ahoj, to jsem já, Martin Lakatoš, Marcine. Ej, Kristián. To jsem já, Kristián, volá. Počkej. Otoč kameru, ne? Jako, počkej. A to jsem já, Kristián, Mori! To jsem já, Kristián, Jo, jdu skočit. Já se bojím se skočit. Aj! More, mrtko! Co je mrtko? Piči. Jdem kolo. More! Já tě strikám, more! Ti řeknu buzerante a ty takhle, more! Neříkej buzerante, more! Neber to vážně, vole, neber to vážně. No a takhle se to stalo prostě. Jsem dělal v jednom hotelu, ne? A to bylo můj táty hotel. Tak jdeme, jo. Ale můj táta ten hotel prodal kamarádovi. A ten kamarád říkal že až budu větší, že půjdu ředitel toho hotelu. Ale slovo nedodržel, ne? Ten chlap se normálně zbláznil. We still ready, steady, ready, go. Slovo... Steady, ready, go, jo. Steady, ready, go. Přísám. No ale slovo nedodržel, ne? Ready, go, ready. A pak jsem vypadal jednu pohádku dětem. Tam jako jsem říkal, že jsem byl na koni, ne? On vybral ředitele. A teď jsem si myslel, že řekne moje jméno. On řekl pan Pusák. A vybral tam toho buzeranta, ne? No a od té doby úsměv se mi stvrdl úplně. Úplně chcíp. Chcíp víc úsměv. A bydlel jsem ve staré botě bydlel jsem. No, bydlel jsem v botě, ne? Kotě. No, ale pak z ničeho nic. Nepamatuji si, jak ty to dal, ne? No to je jedno. No. Steady, ready, go. Ready, steady, go. Get set, go. Get set, go. Get set, go. Poslali tactical nuke na ten hotel, ne? Jak pamatuješ ten tactical nuke poslali na hotel, musíš to říct. No, jak jsem byl v tom hotelu, ne? Měl jsem takový nervy, ne? No a jak jsem měl nervy, tak jsem si šel zahrát modovou ofenzivu, ne? No, takový nervy jsem měl, ne? No, že ne? No, že jsem prostě hrál ten modovou ofenzivu, ne? A zabil jsem 25, ne? Killstrike, ne? A zabil jsem 25, víš, jak lidí. To se stalo poprvé. Bojím se vám to říct, ale zabil jsem 25 lidí. Naprost. Zabil jsem 25 lidí, ne? O to si takhle. Víte, Muri. No a zabil jsem 25 lidí, ne?
a poslal jsem to přímo na ten hotel. Za to, že mi nedal ředitelem. A hotel už nebyl, byl jak prach takhle. Ukaž ještě. Tak. No to už je jedno, víš jak. A nikdy ti na to nikdy nepřišel, ne?